Tak za následující video mě nejspíš nebudete mít rádi, ale jednou jsem si vybral povolání učitele a proto musím nést určitá rizika. Tak, kapitola, kterou už jsme nestihli, a bude to pro vás novinka a bude tam toho dost, takže já doporučuji, pokud máte sešity, tak si vemte, udělejte si nadpis, smíšný kontrapunkt a budeme pomalinku, si všechno vysvětlíme, nebudeme na to spěchat, abyste se v tom trošku zorientovali a tady tím způsobem budeme muset pokračovat dál, aby jsme příliš nestratili. Tak, smíšený kontrapunkt. Už se jedná o kontrapunkt, ve kterém to nebude jenom stejný nebo jenom nestejný, ale bude to vlastně různý. Je to kontrapunkt, ve kterém se spojí všechny předchozí druhy kontrapunktu do jednoho a všechny pravidla se tam budou aplikovat na ty jednotlivá místa. Takže všechny druhy nestejného kontrapunktu, které jsme udělali, se nám vlastně spojí do toho kontrapunktu smíšeného. A v melodicky i rytmicky nějaký působivý celek. Jo, musí ta melodie už být pěkná, proto tady není tolik vázané. Tak, účinnost té melodie samozřejmě nezávisí jenom na tvaru té melodie, tedy na tom, jaké tam máme intervalové skoky a postupy, ale samozřejmě závisí i na tom rytmu a to je právě problematika smíšeného kontrapunktu, protože bude docházet k různým rytmickým rozmanitým rytmickým změnám a přichází tady hodně pravidel, které právě z rytmického hlediska budou pro nás jakousi novinku. Tak, bude tady pár bodů, asi 7, které si teď projdeme. Takže za prvé, melodie obvykle začíná v dalších notových hodnotách a s růstem její melodické síly, tedy s tím, jak on se rozespívává a získává na tom ambitu a na tom rozkmitu, tak samozřejmě se i rozvíjí její pohyb, aby ji podpořil v tom jejím vývoji. A jako v melodické linii vždy po nějakých větších skocích následují menší stupňovité intervaly, tak i zde v tom pohybu po nějakých větších notových hodnotách můžeme očekávat, anebo dokonce to i oživujeme menšími notovými hodnotami. Samozřejmě v závěru, aby jsme i naznačili, že se melodie chýlí ke svému konci, tak v závěru bychom měli naopak zase zpomalit. Jo? Takhle je jeden takový poznatek, co se týče té melodické klenby, že souvisí vlastně i s tou klenbou rytmickou. Tak. Stupňovitě sestupná melodická linie obvykle začíná nějakou delší notovou hodnotu, po níž následují hodnoty menší. Takže můžeme očekávat, že melodie bude začínat třeba čtvrťovou notovou hodnotou a po ní potom bude následovat řada osmiček, pokud ta melodie jde ze zhora směrem dolů. Pokud má obrácený směr a půjde ze spoda směrem nahoru, může rovnou začít i kratšími hodnotami. Jo. Tady budete mít krásně vidět ty příklady. Tady vidíme melodii, která má sestupný charakter a vlastně začíná dlouhou notovou hodnotou a vlastně na vylehčené lehké době začíná osminový pohyb. Ten dost často začíná právě na lehké době. Ten druhý příklad je vlastně to samý, akorát malinko rytmicky jinak. Zase ten pohyb začíná až po delší čtvrťové hodnotě v těch osminkách. Pokud máme vzestupnou řadu, tak tam klidně můžeme začít rovnou osminovými postupy. Samozřejmě nic nám nebrání v tom
začít až vlastně po nějaké další hodnotě. Co se týče pohybu těch osminových hodnot, tak nejraději ho zahajujeme vlastně na lehké době po nějaké příznačné čtvrťové delší hodnotě, jako je to tady, tady a tady. Jo? Tady samozřejmě to začalo rovnou, ale výhodnější je osminový pohyb začínat po nějaké delší hodnotě, aby se jakoby schytl ten tón a získala se nějaká jistota, než se to rozjede úplně. Takže to je jenom taková výhoda. Stoupající řada osminových hodnot, jako je tady, většinou ústí, tady bohužel ten následující ta chybí, většinou ústí minimálně v půlovou hodnotu na těžké následující době. Jo? Rádi vlastně zase sklidní skladatele vyspělé polyfonie ten pohyb osminových hodnot a zastaví se na té těžké tou půlovou, takže to je taky docela častý úkaz. Tak, zajímavý útvar rytmický složen ze čtvrtky a dvou osminových hodnot. Můžeme na těžké době tento útvar můžeme použít vlastně bez nějakých větších problémů. Jedná se o spojení čtvrtky a dvou osminek. Můžeme začít tady, můžeme začít i na té polotěžké. Jo, anebo. A pak to samozřejmě pokračuje dál. Problém ale přichází ve chvíli, kdy chceme obrátit tento rytmus a začínáme osminovými hodnotami a vlastně přecházíme do noty čtvrťové. Uvádíme tento model pouze, nebo tento rytmus pouze za těchto podmínek. A to sice, že tomu motivku bude předcházet pohyb aspoň jedné osminy, lépe ještě dvou. Jo? Takže tady, kdyby tady byla půlová a rovnou to začalo, tak je to špatně. Musí tam předtím být trošku takový jako nájezd na to, než stejně tady, než se objeví tento útvar, tak tam musíme mít nějaký prostor. Druhá možnost, tady ho máme, je, že to máme ligaturou zadržené z předchozího taktu, to znamená, ona vlastně ve skutečnosti, ta hodnota potom tady je další, podře se nám to sečte a už nám to taky nevadí, není to potom tak náhlý. A tady je poslední možnost, že ten motivek ligaturou přetáhneme ještě do dalšího taktu, tím pádem zase další hodnota vznikne na konci toho motivku. Všechno tady to jsou možnosti, jak tedy použít rytmus dvě osminky a čtvrtka, jo? Tady máme. A další Cčko máme s tou ligaturou. A Dčko máme takhle vypadá rytmus, co se týče poměru osminka a čtvrtka a užití. Tak, samozřejmě, čím se melodie zdokonalovala, zrychlovala a stává se čím dál tím složitější, skladatelé taky získávají daleko větší praxi, tak tím se samozřejmě pohyb zrychloval a přichází na řadu i 16-nové hodnoty, které v tomto typu kontrapunktu ovšem měly vždycky jenom zdobný charakter. Asi nebylo předpokládáno, že by na 16-novou notu byla nějaká slabika. Většinou ty 16-nové hodnoty měly ornamentální ráz, byly třeba součástí nějakých melismat, a nebo právě nějakých ornamentů, tedy nějakých ozdob typu vlastně spodních střídavých tónů, průchodů a podobně. Podíváme se tedy na ty možnosti, kdy se může použít 16. Tak, tady máme zobrazené nějaké možnosti využití 16-nové hodnoty. Jo, vidíte, že ty šestnáctky chodí opravdu na lehkých dobách, určitě se nám neobjeví na těžký, ale
úplně na ty poslední vlastně, že momenty se tam objevují. Tak, uvádí se tedy na nápadných lehkých dobách a to ve formě disonantního průchodného tónu, což je třeba případ tady. Jo? Jedná se o to, že Dčko má cantus firmus, tady máme oktávu a najednou přijde šestnáctina, která nám tam disonuje a je jako průchod a tady už nám konzonuje, protože tady máme sextu. Tady ta šestnáctka je teda v pořádku. Jo, tady máme průchod ve tvaru osminky, to vidíme, že jdeme z decimy přes nónu do oktávy, jdeme do ní stupňovitě, stupňovitě z ní vycházíme. Tady vidíte, že ty prvky, které známe z předchozích typů kontrapunktu, pořád fungují. A nás zajímá tady ta šestnáctina, která má formu vlastně jakéhosi průchodu disonantního, hodně lehkého disonantního průchodu. Tak, nebo disonantního spodního střídavého tónu. Ten je vidět. Tady opět jdeme na lehkou jo, dobu a vlastně že je to tercie, sekunda, tercie, takže tady vidíme, že to je opravdu spodní střídavý tón a tam ta šestnáctka taky v pořádku. Když se podíváme na další takt, tak je to vlastně jedná se tady o rozvodný tón průtažné disonance a jeho ozdobení vlastně, jo? Takže je ozdoben ještě ke všemu spodním střídavým tónem. To znamená, že tady máme disonanci septimu, která tady má svůj rozvodný tón sextu a ta se ozdobí spodním střídavým tónem konzonantním a máme tady vlastně návrat potom zpátky. A kdyby to tam nebylo, tak je to normálně vlastně pro nás jenom ten průtah. Takže to je další varianta. A konečně poslední varianta je konzonantního tónu, jehož druhá šestnáctina je pak buď disonantním průchodem nebo střídavým tónem. Jo. Tady je to součástí tedy té figurky, kdy ten druhý tón té šestnáctinové je buď průchodem nebo střídavým tónem. Zahrajeme si ty případy, tak když zahraju Ačko, tak jdeme z té decimy přes nónu. Jo, ještě. Bčko. Tak zahraju Cčko. A Dčko s tím průchodem anebo střídavým. To je průchod anebo. Jo, takže to je možnost vyzdobení melodie takovou ornamentální šestnáctinovou figurku. Tak, to je jedna věc. Potom ve smíšeném kontrapunktu se často užívá rozmanitých synkop, synkopický kontrapunkt jsme dělali, takže víte, co to znamená. A ty synkopy buď jsou v tom tvaru, jak my je známe, tedy jako jedna ku jedné, a tady máme krásně vidět ty příklady, jo, a jedna ku jedné znamená, že vážeme i stejné hodnoty. Jo? To znamená půlová s půlovou, čtvrtěvá se čtvrtěvou, osminová s osminovou. To je ta rozmanitost toho synkopování. Pak se setkáte s nestandardní situací, kdy to je právě novinka pro smíšený kontrapunkt, se může objevit spojení těch nestejných hodnot, tedy 2 ku 1, že se půlová spojí s následující čtvrťovou, jo? Nebo čtvrťová s následující osminovou, anebo osminka potom s šestnáctkou. To je vlastně novinka a ten poměr je důležitý, musí následovat dvojnásobná hodnota a potom vlastně ta originální nebo respektive nějaká hodnota je spojená se svojí polovinou. Jo? Ta druhá hodnota musí být vlastně nižší.
Tady je to i dobře napsáno, že pravidla o rytmickém uspořádání synkop nedovolují, aby se ze dvou vázaných not první nota byla o polovinu kratší, tedy aby to bylo tedy prohozený, anebo aby byla čtyřnásobně delší. To znamená, že by třeba tady byla celá a byla ještě přivázaná sem, tak je to také špatně. To prostě není dovoleno. Takže jedině takhle sváze s tou kratší, nesmí to být obráceně a ani tady nesmí být tedy ta čtyřnásobně dlouhá hodnota, to by bylo samozřejmě špatně. Zahrajeme si ty příklady, ten první nám povědomí. Tak klasicky, jak už známe, je to vlastně z klasického synkopického kontrapunktu. Ale když se koukneme dál, tak už máme různější rytmické, rozmanitější rytmické modely. Takže tam máme tercie, sexta, kvinta a kvarta. Vidíme, že je to předřený. A tady je ten průtah její, jo, tak je to krásný. Dizonance tady jako spodní, střídavý jako průchod, jo, takže ty pravidla pořád jsou pravidla, která známe. Tercie, sexta, kvinta, zadržená, tady je dizonance, jde do svý konzonance, když dizonance, tak jako spodní, střídavý, anebo jako průchodný, jo. Pořád ty pravidla si musíme oživovat, takže zahraju ještě jednou. Takhle vypadá. Tady ten moment, když se koukneme, tady máme oktávu, sextu, kvintu a pak jdeme tercie a tady vidíme šestnáctku. Je to pro nás ta varianta, o které jsem mluvil, že je průchodem, takže je dovolená, je součástí vlastně té skupinky, kde máme ten průchod. A je vlastně krásně rozvedena do kvinty. Tady máme průtah sekundy do terci, protože synkopujeme. Je to spodní průtah, kde sekunda do terci je dovolena a vlastně pokračujeme dál. Takže tady to zní takhle. Jo, ještě jednou. Další, zase když si to rozebereme, kvinta, sexta, septima, ale je zadržená z předchozího, rozvedena do sexty a kvinta a zpátky sexta. Není tam žádná jedna disonance. Cítíme, že určitě by to bylo rozvedeno asi tady tím způsobem. Tak, tady máme další, vidíme tady jeden průchod, kvarta, že prochází do kvinty, tady máme zadrženo a zase synkopujeme, takže tady máme disonanci a její rozvodný tón, zase sekunda do terci ve spodním hlase, pak nám to odskočí vlastně do sexty a zase se to vrací, protože to je konzonance, takže si to může dovolit takhle skákat zpátky. Ještě malinko pomalej. No a poslední příklad. Ještě jednou. Zase tady je to průtah vlastně na septimy, že? Do sexty. A máme tady využitou vlastně i ligaturu do té šestnáctinové hodnoty. Zase ta šestnáctka je součástí toho rozvodního tónu. Tak. Vlastně pokud, teď už jsme si to tady i ukázali, takže pokud do intervalu jsou zvuky, řídíme se ve smíšeném kontrapunktu pravidly, které už známe z předchozích druhů, ale je tady jedna výjimka, může se tady objevit i takzvaný těžký průchod, který má ale sestupnou tendenci. To znamená, my můžeme v té sestupné řadě tady vidět kvartu, protože jdu do tercie, protože to je vlastně jako 4 ku 1 a máme 1, 2, 3, 4, jo, takže těžký průchod tady ve smíšeném kontrapunktu po té čtvrťové hodnotě je možné použít i ve dvojnásobném, tedy půlka versus čtvrtky, tak i tady ta septima nám nevadí. Pak tady máme
klasický průchod stoupající. Co ale nemůžeme, je vzestupně. Jo? Tohle nám ještě vadí. Že to je na těžký a disonuje nám to tam, není to úplně v pořádku. Asi i proto, že ten směr je nahoru, protože my jsme zvyklí, že ty disonance nám jako klesají. Jo? A tady je to směrem nahoru, není to úplně správně. Něco jiného je tady to místo, protože tam je to samozřejmě lehká. Jo? Tam je to v pořádku. A potom ještě tady máme jednu možnost, a to tedy jednu novinku, a to je vrchní střídavý tón, který vidíte tady a tady. Můžeme použít, je-li součástí dvoutónové figury menších hodnot, po níž následuje dvakrát nebo čtyřikrát větší. Jo? To znamená, máme tady dvě osminky a po osmině následuje čtvrťová, když máme dvě čtvrtky, následuje dokonce tady čtyřdobá vlastně hodnota. Tak, když zahrajeme tady ty dva příklady, tady ta kvarté průchod, jo, a tady se to hezky sklidní zastaví, proto nám to tam vlastně nevadí. A ten druhý příklad, to Dčko, jo, také nám to tady nevadí. Tak, ještě pár vět k dalším věcem. Skladatel 16. století občas pozdrží rozvod disonantního průtahu. Něco jako jsme si říkali u průchodu. No ta cambiata, ona vlastně nejde rovnou do té vlastně notičky, kde je ten průchod, ale odskočí terciově a pak se vrátí, tak něco podobného oni dělají i s průtahem, že se to neprotáhne bezprostředně do té lehké, ale vlastně udělá to terciový krok a pak se to navrátí do protisměru. Jo? Takže odskokem ke konzonanci, která pak stupňovitě směřuje k rozvodnému tónu, to se někdy využívá. Nota cambiata známe z kontrapunktu 4:1, má rozmanitější tvar. A rozmanitější je hlavně v tom rytmu. Jo? Nesmí nikdy mít menší rytmickou hodnotu než je osminová. To znamená, ona se v 16 nových hodnotách nevyužívá, protože to už by bylo příliš na ní. A vlastně jak ona vypadá. Tak, důležitý je rytmus. Je-li třetí nota té cambiaty, tedy ten odskok terciový čtvrťový, tak je vlastně i ta čtvrtá nota čtvrťová nebo půlová. A v tu chvíli my můžeme potom pokračovat volně. Jo? Ovšem, pokud dojde k situaci, že cambiata, vlastně, že její třetí nota je osminová, musí být osminová i čtvrťová, i ta čtvrtá nota, a pak musíme postupovat jedině stupňovitě. Takže tedy, když tady mám cambiatu a třetí nota té figury je čtvrťová, pak je čtvrťová i ta čtvrtá a můžeme udělat třeba i terciový krok. Jo? Když se koukneme tady, tak máme čtvrťovou, tady máme dokonce půlovou a máme kvartový krok. Ovšem, když máme cambiatu, kde je to v osminkách, tak pak musíme jít stupňovitě. V tu chvíli má cambiata vlastně pět not. Jo? To samé tady, třetí nota je osminka, pak je osminka i ta další a musí to stupňovitě jít dál. Zahrajeme si. Nebo tak další to Cčko, jo, tady asi bychom těžko čekali třeba, jo, nějaký takový odskok, nebylo by to pěkné, a to Dčko vypadá následovně.
zase je to stupňovitě. Jo? Další takovou ozdůbkou je tady to portamento, který vlastně působí jako jakási předýmka a používá se u dvou sousedních not sestupujících. A to tak, že z toho jednoho se sklouzne k tomu druhému, který se následně ještě na další vlastně těžké době zopakuje. Je to vidět třeba v tady tom příkladě. A teď sklouznu a zopakuju. A sklouznu a tohle i portamento zopakuju. Jo? Takže tady ta notička, tu my nazýváme o ním portamentem. Jinak, závěr, opět čekáme převodní tóny a ty převodní tóny v závěru můžou být i vyzdobený nějakou takovouhle krásnou figurkou 16-novou. Jo? Takže závěr může vypadat třeba takhle. A nebo očekáváme, zase to vychází z toho, že to je průtah septima k sextě. Jo? Septima k sextě, ale je vyzdobený, tak jak jsme si ukazovali vlastně možností 16, takže vlastně je to spodní střídový tón. A nebo tedy průtah sekundy k tercii. A zase je to moment, kde to je vyzdobeno. Jo? Tak v dalším videu si zahrajeme, zahudeme si nějaký smíšený kontrapunkt.